Ahoj, burtení a burtenice, vítám vás u Payday 2. Před časem jsem si to koupil tady vlastně za pár šupů, takže za 6 asi 70 nebo za 6 euro necelých, ale to je jedno. Tak tady vlastně můžeme, jo, já jsem napsal háček. Za mikrofonem Maser.cz, dlouho jsem netočil, vy jste asi zklamaní, ale měl jsem svoje problémy tady s Killerem, to je jeho přezdívka, nebudu zatím jmenovat, říkat jeho jméno. Dneska je 30. to je takový ten zvláštní den, aspoň teda pro mě a pro Killera. A ještě se připojil Čech. Další. Takže za chvilku začínáme a doufám, že to prostě půjde. Že jsem nevyšel ze cviku. Abyste byli informováni, tohle je opiát. Opiát, to znamená, že já piju na svůj svátek. Proto je to tak významný, toho 30.12.2014. But get more if you feel lucky. Then bag it and get to the escape van. Okay guys, I want this to be a home run. First, get the drill from the okey-dokey. Doufám, že jsem dostatečně slyšet, protože to mám na svetu výjimečně ten svůj mikrofon a ještě do toho vás upozorním, i když se bude střílet a všechno, tak já budu pít čaj. Ne čaj teda, no čaj bych si měl dát, ale budu pít pivo. Mám tady Blaníka, jsem tu zcela sám, ne sám tak jako takhle ve hře, ale jakože děkuju za to, že vlastně jste ještě vydrželi se mnou. Let's rock and roll. Jo, dáme rock and roll. OK. Jinak Paydayko, to jsem si koupil, to už jsem vám říkal, ale mám tady, jako mám tady vlastně uzinu, nebo něco na ten způsob. What fuck? Jsem lehce podnapitej, takže bude veliká zábava. Další díl, až ho zpracuju, tak to bude, vy ho uvidíte o trošku pozdějic. Tak to bude vlastně nějaký den. Jinak Vánoce staly, jak je může vidět. Dobrý, tak jdeme do akce. Na to. Nechci. Já budu většinou teda ovládat drill, abych byl přesnej. A tady Killer.cz se bude starat o to ostatní, jako s těma... Hej, sečkem, jsem nevěděl, že se to dá přepínat. No jinak tady hrajeme s botama, ale ty tak mu smrdí ponožky samozřejmě. Doufám, že to fakt nebude průser, jo? Get down on the ground. Lehni. Stay down. Stay down. Svátek. Já už jsem jak já dokážu hrát, když jsem trošku chytej. Jsem zabil civilistů.
je z téhle strany otevřené. Jestli si vzpomínáte některý z vás, tak jsem skočil na toto video, bylo to docela, jakože odpoznal jsem, ale v té době jsem byl barevná, ale občas se stává, že Já tam mívám každou chvíli. Okej, tak si otevřem jeden tyklok a jednu stránku. Tady Tobino, to je myslím taky Čech. Myslím, že tam... Ano... Bych měl dávat pozor. Ale proč máme... They just set another civilian free. You gotta focus on the civilians. Všichni. To je něco jako všichni, ale... Já nevím, jestli to napíšu. Get.
Napsal jsem to blbě, jasně, už to jo, tohle se dá fakt strašně hodně bumbat. Když jsem chtěl jakože hlídat. To taky zajímá. Zase budu zachránit. Ale ne jako teď, třeba jako že to proběhne docela tak úplně dobře. Když máme 30. 12. a 2014, tak já se budu zpívat a napsat někdo škrábat nebo jenom dívat. Ježišmarja, co to masere zase mluví? Jdem? Jo, ono je těžké psát, když máte pod kůži. Komentář k tomu jako i s tou video, Co je?